Doufám, že následující reportáž vás potěší stejně, jako potěšila mě. Podíváme se totiž na zkoušku pražského výběru. Když jsem tak slyšel tu muziku, tak mě napadla úplně logicky první otázka. Jak vás napadlo, že se dáte zase znova dohromady? Jak vůbec by nás mohla napadnout, že se pražský výběr ještě nedá někdy dohromady? No to je pravda. Jo, protože to byla přece tak důležitá věc nejen pro naše posluchače, i pro nás. Já už jsem říkal, že to pro mě byla osa mého hudebního života. A v podstatě jsem si nepřipouštěl, že si zase nezahrajem. Akorát jsem nevěděl, kdy, jak to uděláme. No a vlastně ten impuls vyšel jak? Ono to mělo takovou... Tohle odpověď umíme. Jo. Ale šprtaň. Ne, ono to mělo takovou jakoby ještě zvláštní, jakoby silný moment právě, kdy jsme si poprvé podali ruku na pohřbu Václava Havla, jo, že to vlastně bylo propojené. Něco tam prostě zafungovalo, takovýho ještě nějaký mystérium, takový jiný. A vlastně tam jsme se potom, dá se říct, usmířili nějak. A z toho už potom byl krůček k tomu vlastně to znova nakopnout. No, to je správný, protože to udělalo radost nám všem fanouškům, že vás zase ještě uvidíme. Ale já jsem si to vždycky říkal, že... Jak bylo pitomý, když se rozpadli Beatles a už to nechtěli dát dohromady. Jo. A jako fanoušek jsem si vždycky představoval tu radost, kterou by mi udělali, kdyby se dali dohromady. A teď jsem si představoval, že řada kapel jde tímhletím vývojem a my jsme to udělali taky. A to jsme se celý život na těmi Beatles jako by podivovali, ale my jsme to takové tam překonali. Ale já si pamatuju ještě takový ty začátky, kdy jsem na vás chodil do různých takových klubů zaprášených, kde bylo, ani tam nebylo pořádné osvětlení. Jak vlastně vzpomínáte na tyhle doby a co vám vlastně tohle období dalo? Tuto to odpověď umí Vilem. No kluby, je to tak, vlastně, jak já jsem přišel vlastně k výběru jako jeden z posledních hráčů, když teda nepočítám Klaudu, který přišel vlastně v té druhé fázi, a v té první jsem byl nejmladší a začalo se od těch menších sálů až vlastně do těch velkých hál, tak bylo to takový jako, no moc mi toho neodehráli, ještě dva roky pak nás zakázali. Když byla o tom zákazu, tak první, který já jsem zaznamenal, jestli teda mám dobrý informace, to bylo kolem Straky v hrsti, že jo? No. Úžasný album, který úplně osilnilo všechny lidi, kteří se věnovali rockové muzice, ale ono vlastně komunisti ho zakázali a přesto se dostalo ven. Jak to vlastně bylo? No, to ví Vilem, protože Vilem to vynes. Já to vynes. Viktor Stojlov to vynes. Neříkej. No jasně. To, ne, dobře, ne, totiž no. Tam se stalo, že jak jsme to natáčeli ve studiu, nahrávky se jako různě cizilovaly třeba přes noc, nebo prostě jsme se k tomu vraceli pořád, než jsme řekli, že jdeme od toho. No a tak jsme si to stáčeli jako domů, nemělo se to dělat tenkrát, ale zvukaři nad tím zavřeli oči, takže všichni jsme z nás měli hrubý nahrávky. No a on tam byl náš kamarád, který tam s náma prostě nějak co všechno dozoroval, tak si tam přines omylem nahrávací magneťák a nějak nedopatřením si to stočil. A potom to rozmnožil. To je všechno omylem, no. To se ale orgány museli normálně podělat z toho steky, ne? To byly tisíce... Naprostý 100 tisíce možná kopií. No, vy jste byli pověstní takovýma těma maskama šílenýma a vůbec takovým tím oblečením, ono se tomu říkalo nová vlna, že? Ale jak vás to napadlo vzít si tyhle masky? To jste se inspiroval někde v cizině, nebo to byl originální nápad? Já myslím, že to byl úplný takový jako vlastně náš projev svobody. My jsme se opravdu jako na tom pódiu připadali, že nejsme v té kleci bolševický a tam prostě se to mělo vliv na všechno, na to, jak jsme si každý začal oblíkat, jak jsme každý vyváděli na pódiu, prostě nebylo to nic připraveného, nebyla žádná choreografie, byl to opravdu spontánní výlev, který jsme měli radost. Prostě. Ale vzpomínám si, že to vzniklo ještě takovým kulkovským způsobem, že jsme se vzájemně trumfovali a překvapovali, kdo se víc jako... Nahastroší. A já vím, že Velen byl velmi originální, vždycky měl takový jako různý ty.
Michal, taky jedu domů, dostal takový jako brz bílej, že jo? A já si vždycky pamatuju, že jsem v podstatě to nevymyšlel pro fanoušky nebo pro show, ale abych na té zkoušce ještě víc jako je trumfnul. A teď jsme se furt tak jako trumfovali, až z toho byla pěkná maška. Kdo vyrobil tu masku? To nebylo jednoduché. To bylo koupený normálně v šeftě. Já jsem jednou šel kolem, tam takovýho dětka jsem koupil, jak jsem si ho náhodou jako z legrace dal na hlavu a to zafungovalo, no. Když dneska jdu na nějaký jako rokový koncert, tak tam hodně jsou takový ty starý máničky, takový ty starý pupkatý prostě fotři vlastně, který byli za mých mladých let mladí chlapci. Zaznamenáváte to? Nebo jak, chodí na vás jako mladí lidi, nebo tihle starý lidi už? Těžko říct, já myslím, že nabereme nějaký nový, určitě nabereme. A máte tu ambici teda? Tudle odpověď dělá Klauda, víš. Já si myslím, že tam bude... přehledu 75% naší generace, protože to si nikdo nenechá ujít. Ale všiml jsem si, když třeba jezdím semináře, protože to není sice s výběrem, že se objeví lidi třeba s deskou výběru na podpis. A že jsou to i mladí lidi, že se to podle mě dědí srdce na syna. Takže si myslím, že tam se může najít i docela velký množství mladších, což budou prostě buď synové nebo dcerky těch vlastně rockerů, co na nás chodili. Že si myslím, že tam budou i ty mladí. A že tam byl nějaký mladý, který není syn nebo dcera, to vylučuješ. To bych nevyloučil, ale eventuálně bude jenom vlevo na sedačce 265 B-sektor. Já myslím, že u té rockové hudby není stáří. Tam sice člověk vypadá jako už třeba dědek a tohle, ale když je papírový dědek, ale je to, když člověk veme tu gitaru nebo prostě za bubny nebo cokoliv, tak je to všechno pryč. Když se spustí ta mašina, tak prostě jste pořád ta 19-letá mánička, co jí letějí vlasy a vy jste šťastný, jo.